rádi přivítali na Facebook bloku, se kterým zároveň shrneme tak nějak tu vernisáž, která měla proběhnout před 4 hodinou. Moje jméno je Veronika Bezdíčková. Já jsem Barbara Jasnokrovská. A jsme jaksi koordinátorky tady této virtuální galerie. Je tady někdo, kdo neví, co je to Facebook? Můžeme přeskočit, výborně. Ne, dobře, řekneme to. Festival je teda umělecká soutěž, ale my raději čekáme virtuální galerie pro mladé tvůrce od 13 do 24 let. A soutěž se vybírá v 7 kategoriích. A my jsme nesmírně rádi, že letos na tomto festivalu Rád jsme tam vytoučil, zde uvidíme všechny tyto kategorie. Jedna, která jsme zahájili vernisáží fotografií z loňského ročníku a teď se vám představí tvůrci básní, povídek, písní, skladeb, dokonce uvidíme i choreografii. A zítra, abychom vás taky ponavnadili, co nás ještě čeká, se můžete těšit na přehlídku filmů z loňského ročníku, která proběhne ve 3. patře od 10 do 1. A samozřejmě fotografie se budete moct prohlížet po celou dobu festivalu a vstřebávat zážitky z dnešního večera budete taky moct celý festival. A že jich bude. Program je nabitý, takže začneme rovnou a já tady přivítám na pódiu, na parketu, Aničku Dosaříkovou, která se nám nejprve představí jako spisovatelka, čili krásné povídky a přečte nám svou povídku Nepochopené principy, která v loni vlastně získala také ocenění od Daniely Fischerové, takže máte se něco těšit. Milá Mary, myslím, že jsem přestala rozumět slovo. Ráno jsem si s podivným rozhodněním uvědomila, že si nevzpomínám, jak se jmenoval kluk, který mě pozval na zmrzlinu, když mi bylo 16. Za okno se ztroucené spáry větví sápaly po obloze, ale nedosáhly na ně. Vlčely a já přísahám, že jsem jejich potemnělé ticho slyšela, učel mi v uších tak mohutně, že jsem se musela znovu položit do postele a pár minut si nehnutě prohlížet strom. Oblékla jsem si černý rolák, protože mi to připadalo symbolické. Od té chvíle se své komárny začala pozorovat s téměř až chorobnou fascinací, kterou dost možná bude následující výčení protknuto a nepěkně poznamenáno. Doufám, že těto přečtení nebude působit příliš velké potíže. Cestou do práce jsem počítala praskliny v Blažnicích. Je to můj zvyk z dětství, k němuž se uchyluji, když jsem nervózní či nadměrně rozrušená. A když jsem se usadila na židli a stiskem tlačítka zapnula počítač, nedokázala jsem se soustředit. Stále jsem se budu pracovat k tomu znepokojivému tichu stromu a také k tomu problému se jménem. Má mysl se nechtěla vzdát možnosti, že bych na to přeci jen přišla. Byl to čárný? Nebo snad nejten? Ne, ne, rozhodně ne. To slovo páchne jako guma a dotyčnému se ani trochu nehodí. Když jsem si uvědomila, že se mi podařilo vyloučit jedno jméno z tisíce, vztekla jsem udeřila věstí do stolu. Zaslechla jsem slabé cinknutí, fička cvakla o okraj šálku a k mému nosu teprve teď doputovala svitá vůně kávy. Možná tě to překvapí, ale byla jsem tímto čichovým věmem poněkud konsternována, neboť mi došlo, že si vůbec nepamatuji, že bych si onu tekutinu připravila. Zeptala jsem se Odry, zda mi kávu uvařila ona, a ona zmateně odpověděla, že jsem si ji před pár okamžiky sama přinesla z kuchyňky a s nebývalou péčí postavila vedle klávesnice. V očích se jí vračila upřímná starost, což, jak sama dobře víš, u ní nebývá zrovna obvykle. Půl jedenácté jsem přestala chápat, proč se dělá takový pohyb kolem smrti. Snažila jsem se utnout své myšlenky k číslům a tabulkám, které vyčítavě čekaly na mou pozornost, ale stále jsem přemýšlela nad tím, že zemřít přeci není zdaleka tak hrozné, jako ztratit veškeré důvody k existenci. O 4 hodiny později jsem už notně blouznila. Kluci se mi do hlavy vloudilo překvapivě nezvratné přesvědčení, že lidé je přiděleno tolik různých životů, že ony krátké chvíle přechodu mezi nimi jsou oproti součtu jejich délek zcela zanedbatelné. Po několika nedlouhých úvahách jsem došla k závěru, že jejich počet se v průběhu pohybuje někde mezi 15 a 36 a má nejvýš 2/10 místa. Při obědě jsem usoudila, že už nedokážu jít jednou omáčku stejně jako dříve.
Potom všem se v této prosté činnosti zkrátka nespatřovala ani špatku smyslu. Zavodla jsem bydličku do kotečku výže a vyčkávala. Na co? To jsem tak docela nevěděla. Jsi dneska vážně příšerně mimo, prohlásila Helen poté, co jsem 5 minut upřejmě zívala do tabuře. Já vím, odpětila jsem, protože mě lepší odpověď nenapadla. Musela jsem ven. Čerstvý vzduch zcela zapomněl mé dýchací cesty a spolu s ním pronikla do mého nitra i část okolního světa. Zdal se trochu jiný než býval a připomínal mi jeden z těch drásavých černobílých filmů, které má v oblibě má matka. Na parkovišti před kancelářskou budovou jsem chodila tam a zpět. Mé kroky opisovaly rozmanité úsečky a kružnice, odpadky při styku s asfaltem klapaly, ale v sukně se mi vlnil kolem nítek. Paní Kolincová mě viděla, zahledla jsem její bulbočí obličej od mě u schodiště. Myslím, že mi to strhne z platu. Má chůze postupně nabývala náraznosti a do té úderných podrážek se nesly do čím dál tím vzdálenějších koutů ulice. Nejraději bych se rozběhla, ale připadalo mi to krajně hloupé. Když jsem se vrátila domů, měla jsem toho tak akorát dost. Napadlo mě, že by mě do normálního duševního rozpoložení možná mohlo vrátit hodně zvolené množství alkoholu. Ach ano, to je ono. Vypravím se do baru a mé potíže se ztratím nedohle. Už nikdy neuslyším mlčení stromů a má nabrátější se schopnost soustředit se na práci mi umožní přinejmenším zaplatit nájem. Když jsem o pár chvil později kráčela nočním městem, připadala jsem si lehká, jako bych se každým okamžikem měla dočkat konečného rozuzlení. Ve dveřích nočního podniku mě udeřil přes nos cigaretový kouř, ale smoucí se láhve s pálenkou upoutali můj zrak. Rozhodným krokem jsem vešla dovnitř a posadila se k pultu. Barman beze slova přisunul mým směrem nápojový lístek. Jaký si muž na mě vrchl? Byl to příslip, který ale zazářil jen na zlomek vteřiny a pak vyhasl jako jiskra z táborového okna. Co si mě tábor řekl? V duchu jsem viděla sama sebe, jak se s omluvným úsměrem zvedám ze židle a běžím křivolakými uličkami, dokud se nezastavím na nábřeží, kde se opřu o zábradlí a nutnou chvíli se dívám, jak se na hladině zrcadlí hřejivá světla půlnočního. Má mysl mě opět zradila, znovu smazala z mého vědomí okamžiky, které snad nepovažovala za dostatečně důležité. Najednou jsem stála na břehu, posá a plná zvláštního odhodlání a hleděla do černé hlubiny pod sebou. Kovová konstrukce, když pro mě zřejmě nepředstavovala dostatečnou překážku, mě studila dozad. Než jsem si stačila plně uvědomit situaci, letěla jsem vstříc ten moment. Chlad vody mi téměř vyrazil dech, jistě chápeš, že v tuto noční dobu se nic jiného nedalo čekat. Pár vteřin jsem sebou bez cílu mě plácala a cítila, jak mi všechny končetiny tuhnou. Pak jsem se poněkud zkludnila a z jakého si neurčitého pokudu se zvolna položila na hlavu. Hvězdy na obloze zářily, jako by svým kouzelně bledým světem chtěli potrhnout tu nadpozemskou patinu. Ten okamžik, jakkoliv to možná zní jako kliše, jsem upřímně a opravdově pocítila, že vesmír je nezměrný a nekonečný a já jsem jeho nedílnou součástí. Zatímco píšu tyto řádky, sedím na podlaze a skulená pece se opírám o stěn. Ještě se trochu třesu, ale mé ruce už nejsou tak mrtvolně studené. Asi tuším, co si teď myslíš a do značné míry ti dávám za pravdu. Pokud si to dobře pamatuje, můj bratr je lékař. Matně si vzpomínám, že jsem ho kdysi na nějakém večírku nazvala chamtivým bílým mafiánem, ale teď bych s ním stejně potřebovala prohodit pár slov. No ale nespěchá to. Vlastně se ti teď chystám položit mnohem palčivější otázku. Nevíš náhodou, jak se jmenoval ten kluk? Ztráta této informace mě opravdu mrzí, neboť byl tehdy něco jako má velká láska. Často jsem ho tajně pozorovala z sport, když hrál se s nimi přáteli fotbal, pomocí zpřádala svět o jeho modlých očích. A abych nezapomněla, do vzíti vzkazuje, že si umíváš vyzvednout ten balíček, o jehož úzkou si je požádala. Se srdečným pozdravem, tvá Joana. Ta povídka líbila stejně jako Jiřím Gáčkovi, který ji ocenil.
A další uslyšíme první a rozhodně ne poslední básně, ale zpátky k tomu, od koho uslyšíme ty první. Uslyšíme od Majoránky Šepkové, která vám přečte několik svých básní. Před chvílí podali se ruce, než vyjel vlak. Teď tady sedí, naproti holce, co drhne si z něj kulak a skoro spí. Prý mají za pár. A druhá, přes rok přibyla mé loňské soutěžní sbírky, básniček s německými názvy, které jsou skvělé v tom, že pokud mluvíte německy, tak dokonce nevíte, o čem jsou. A tahle je upletená zděčnost. Jmenuje se D.L.T. Nejkratší cestou domů, říkáš. Vyťukej. Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Na obrazovku telefonu. Počkej. A zavolej. Tuk, tuk, tuk. Na dveře od domu. Počkej. A vstup. Tuk na hlavu, nečekej a poslyš. Doma mám tam, za aparátem, za dveře, za mnou. Tam, kde stojí a vždycky stát budou moji rodiče, D.L.T. A ta úplně poslední, ta země spadla asi před dvěma týdny. A je pro vás všechny, co třeba taky se cítíte teď trošku ztracený v těchto písečných časech a jmenuje se písečné časy. Svět se nesype pod rukama, jako písek ze slámky. Snad zítra nebo za půl roku sletí z nebe pozvánky. Pak půjdu a na každém kroku najdu pevné sklo pod nohama.
černá vrána. Zvolat lidí do neznáma, jak šachová dáma. Ten, co zůstává tím nepoddána, tance mají se žíravá. Ruce jsou opět celé, žije, není mrzákem. Postava podivném šatu s maskou na obličeji zvedala ruce v obraném gestu. Ne, opravdu, je to jenom hodně praxe, správné světlo, správné nástroje, a navíc se to stejně ještě musí doječit a bude se muset ještě tu ruku pár měsíců šetřit. Ten žastoucí jen vrtěl hlavou. Pak ho to znovu popadlo novou silou, padl na zem a políbil nohy maskovaného cizince. Jste nositel života, který dokáže usilovat to, co mohlo být na věky zničeno. Měli by o vás pět písně. Je to zázrak. Chvíli bylo ticho. S takovou deklarací je těžko se hádat. Zázračný léčitel si opakoval gumové rukavice a odmávává své spolupracovníky. Jeho šatel také odmluví. Pokrýval ho od hlavy až patě. Nebyl moc pohodlný. Byl však nutný pro úspěch zázraku. Žastoucí se netázal. Přijímal milosrdenství tak, jak přicházel. Je to zázrak, zopakoval tiše. Lékař v gumovém obleku se pod rouškou usmál. Je to jen poměrně jednoduchá operace.
že se mu cíl jen opět vrtěl hlavou. Lékařů úsměv byl nyní více schovývá. Něco takového ještě na operačním sále nezažil. Muž však trval na své. Je to zázrak. Lékař se podíval do očí, zaváhal, ohlédl se za zmizeným hádkem a chvíli nejistě stál. Oči upřené tím směrem, kterým hádko zmizelo. Přemýšlel nad člověkem a nad lidmi, ale nebo s dlouho. Obrátil se do druhého muže a položil mu ruku na rameno. Nyní se usmál dobrostrdečně. Vlastně máte pravdu. Je to zázrak. A teď pojďte, zbu vás na kafe. Festival. Také tady můžete vidět její fotografie z loňského ročníku, takže účastní se jenom kategorie básní. Ale teď vám teda přečtu své básně, kterým dala takový krásný název Nesmrtelné ryby. Takže Míša Šedinová, Nesmrtelné ryby. Všechny téma, ale pro mě docela důležitý. Jsem
docela strašitel, a o tom potom to vlastně. Jmenuji se to presumpce viny. Když v temné ulici vidím mužskou postavu, nedej bože v kapuci, zadržím dech. Budu se kričet s průvedením, zabije mě? Stát se to může, podle ne, ale co v noci, možná už večera. Jsem posera. Dřív mě kletne strašák z vlastní hlavy, než nějaký chudák, který pod kapucou skrývá maximálně studený uši. Zatímco já hodně tuším záměry, víte, nejhorší. No, a přesně tohle si říkám po každém setkání, který přežiju. Omlouvám se dalšímu chlapovi, který může za to, že je o tolik větší než já, a že jsem pokrytec. A o ulici dál, to se posera. A protože bych pak nechtěla skončit tímhle slovem, protože když si pomáhla to nejčastější, tak mám ještě takovou meditaci na závěr. Mezi pátou a šestou večerní zvolí hodinová ružička, přichází čas zasnout. Mezi pátou a šestou večerní se částečky prachu ve vzduchu zatřpití a znehybí. Mezi pátou a šestou večerní starosti neutichají. A ještě dále po noční smutí. Mezi pátou a šestou večerní se oblívá moment, možná jenom zábost, poznání, že mezi pátou a šestou večerní jsme všichni, aspoň na chvíli, nesmrtelní. Takže tak. Pátá a šestá večerní je skvělý čas. A když se tím pátá a šestá večerní, tak doufám, že to bude skvělý víkend. A děkuji, že jste mě poslouchali. Přečte svou povídku, která se jmenuje Strach z křehkosti. Strach z křehkosti. Stojím na vlakovém nádraží s poloprázdným vlakem a hlavou plnou nadšeného očekávání. Koukám na tabuli odjezdu. Vlak směr Pardubice odjíždí za 5 minut. Dobíhám na nástupiště v minutu odjezdu vlaku. V ruce sbírám jízdenku na konečnou, ale jsem připravená vystoupit kdekoliv, kde se mé srdce rozhoší o trochu rychleji. Při vstupu do vlaku si všimnu volného místa u okénka, zrychlím s nadšením, avšak s hamižností krok. Zbožňuji jízdy vlakem, a to hlavně u otevřeného okénka. Mohla bych být jako ostatní ponořená v knize, obrazovce, rozhovoru či spánku, ale já se mnohem raději dobím v ubývající krajiny. Nemyslete si, že jen pozoruji okolí. Já ho musím i cítit. Tak se teď opět vykládím z vlakového okénka. Vlak se začíná rozjíždět a čím rychleji jede, tím více si vítr pohrává s mými vlasy. Vidím město. Město mě milé, ale o to milejší, že mě to pouštím. Děti u přijezdu, co radostně křičí a mávají. Zamávám zpátky. Ach, jak miluju vítr ve vlasech a dětskou radost. Vlak projíždí tunelem a já si uvědomuji krásu té obávané královny noci. Miluji vítr, dětskou radost a tmu. Teď projíždíme jehličnatým lesem. Vůně stromů, srna, která s obavami rychle utíká a slunce, co celou scénu prozařuje. Zbožňuji vítr, radost, tmu a klidnou atmosféru lesa. Les se změnil v louku, nádhernou louku, plnou rozsvětlých květů a motýlů. Miluji vítr, radost a celou přírodu, ale dobrý den. Moc bych chtěla odpovědět, ale překvapením jsem ztratila slovo. Nebo spíš ahoj, já jsem Jirka. Podával mi ruku modrooký cizinec vedlejšího okénka. Těší mě. Bára. Po seznámení se s Jirkou začala cesta utíkat ještě rychleji. Mluvili jsme o tom, jak máme rádi jízdy vlakem, o utápění se v krajině a o lásce k přírodě. Bála jsem se, aby snad nebylo slyšet rychlé bušení mého srdce, které jakoby se snažilo přehlušit ten milý rozhovor. Mluvili jsme o větru ve vlasech, radosti, tmě, slunci a lásce. Říkala jsi, že ještě nevíš, kam jedeš.
Nechtěla bys třeba jít až na konečnou? Řekl velmi nesměle milý Jirka z Pardubic. Mé srdce se rozbušilo ještě víc, zamotala se mi hlava a začalo podivně šimrat v břiše. Ne, vlastně vystupuju tady. Vykřikla jsem necitlivě a spěšně ukupila svůj pato a vyběhla ze zastaveného vlaku ven na neznámé nástupiště. Už jsem jen zahlédla smutný pohled poměkových očí. Já jsem také pocítila drobný záchvět smutku, ale především obrovskou úlevu. Miluju vítr ve vlasy, dětskou radost, tmu, slunce, cesty do neznáma, celou přírodu, ale bojím se motýlů. Na to, že když mi poletují břiše. Naplácal jsem to tam nějak, dejme tomu týden zpátky, když jsem věděl, že do výstupu to přesně nemusí být poslat, takže... a já ještě jednou upozorňuji, tohle se používám absolutně všude, absolutně kdykoliv, takže kdybych se omylil odvácně, přesně mluvil kulinárním hodnicím, tak to se mluví v této hudě. Kdo? Kdo našel vchod? A kdo za vrata? Vedoucí tam, kde zdá tu vod, k východu nesmyslných vrátá, do tlupce patetických vod. A kdo zas přešel tůj, kde život to ve vzpomínkách, a kde smrt je tvořena jen leským stínem? Kdo utonul v těch vlnách, v tom milém kraji známém, ale jiném? A kdo ji pojmenoval? Vchod, jenž vede do rozkvětlých vod, jež vede přes lesy až k ní, kde cítíš tu umamou vůni dětství. A kdo jsem já? Ten, kdo sebe zná a nesmí. Kde? Kde láska? Tam je hněv. Kde ní je? Tam vedená je válka za svobodu. A prázdnota je tam, kde lid. Tam je čistěv. Porazil přikázaný klid, tam ničí myšlenka, kdy nesouzáš a půjde po průvodu. Kde stojíš ty, tam stojí ona, a při pohledu na ní se třeho s čima to vyhožil. Tak honem běž, vezmi ji za ruku, než zemře za to, po čem si to vytoužil. A poslední, kdy? Když byl jsem mlad, tak svět vypadal jinak. Kdy noži nesli tam, kam mysl chtěla. A pak ta důmyslná, bolestivá střela. Kdy ráno pocitnu a jinak je noc. Je černá a přitom jako den je bledá, světla jako ráno. Však měl jsem tehdy o to pomoct. A dodnes ptám se já i sama sebe. A říct si, počkej si z ní leta, nebo říct si ne, anebo ano. Kdy přišel jsem, kde pocitl, kdo pomohl mi najít vážen svůj? Počkej si, opakuj v kuse. A čekám jednu odpověď, když otázka je tvojí. Bezbožná síla slov mě doprovází dál. Kde, jak přítel, jednou kdy si říkával, jak říkal, když si někdo, koho ani neznám, koho vlastně poznal jsem až v případě, kdy ptal jsem se já sebe. Kde stojí brata? Kde stojí
vchod a za ním pouze kukuna. A vchodem pojede každý, však východ nenašli jsme stále. A možná někdo právě hledá, však jak se změnila noc den, to nikdy pokojně už nedá. Ale uslyšíte ji v provedení Edith Strachové, která vám zaspívá. Píseň se jmenuje I Wanna Be a Snowman. I'm giving you up.
ještě dál, navíc teď jsem šel toho, že jsou tohle schopní v tom mladém bytě. Další uslyšíme opět básně a budeme zde mít opět Adama Závodského a však své básně budou přečíst už sám. Takže abych tady něco přečet, tak jsem si řekl, že bych mohl vzít pro změnu sešítek s volným veršem, který to spojit nepíšu. No a pak jsem se ho zapomněl doma, takže jsem nešpázený. A zkusím vám přečíst nějaké sonety, které jsou novější a asi jste je do něčeho ještě neslyšeli. Za času dávných svět vyhrou se zdál, vyřezal sníl kočku ze dřeva. A ukryl do ní drahocenný grál a prosil vítr, aby letěla. Toulá se lodka kdesi na mraky, tam nikdo žádný přístav nehledá. Na věky bude vozit zázraky, na věky bude vozit ztracená. Kolik je bárek, které vypluly, kolik je básní, moudrých věd či slov, co zmizely nám beze stop. Ty radši těsej slova do žuly, aby pak ruce, které usnuly, měly ten nejkrásnější hrob. Ukrytá v lese stojí stará studna a soudě podle dávných pověstí přišla jí jednou prostřednice cudna poslední zlatku smění za štěstí. Možná ta zlatka rozčiřila vodu, než klesla na dno plné žabince. Možná jsme měli lásko zůstat spolu a ne se vrhat do province. Co se to stalo s naším tajným slibem, že postavíme domky lesním lidem, aby se snáze skryli v chladném dni. Nejméně naší zářné kariéry stavíme kolem sebe bariéry, až se pak probudíme v studni. Nemám rád hvězdy, jsou to hrozné lhářky. Noci jsou plné jejich malých lží. Neumí ani umřít bez přetvářky, ať dávno mrtvé svítí do očí. Máma to neví. Galaktická data nechová příliš blízkou srdce. Stále se ještě těší na vnoučata, proto se lásku držme za ruce. Proto si radši nedovolme slzy, na to být sám vždycky příliš brzy. I teď, když si tu zbyli hvězdný prach, pořád se přece můžeme těšit z lásky. Zatněme zuby, nasaďme si masky a zkusme neznat pravdu o hvězdách. Říkají si singles, ženský na soboty. Zralý jak víno, hetký na dotek, zbytečný, jako všechny jejich boty. Dráždivý, jako krejka na boty. Říkají si singles a pěti mě serou. S chlapama ranní, volky, nevolky, všichni mi známí vás se berou jiné a mám pořád smůlu na holky. Jednou se ale odnaučím studu. Od starých smělců rad si vezmu pár, potom jim s gustem srdce lámat budu. Oni jsou singles, já jsem singulár. Ale v světle klíče budu si tiše, že mohu prostě klíče. Napsal jsem příliš mnoho smutných veršů. Hnisavým volem zaneřádil les. Napsal jsem příliš mnoho smutných veršů. Kdo je ten cvičík, bude po mně číst? Zoufal jsem srdce, rozdobil jsem třásný a vystavil jak vázu na chodbě. Napsal jsem příliš mnoho smutných básní. A přitom psal jsem jenom o tobě. O lásce, co se mezi řádky vpila, než aby sebe samu obnažila. Tak jako měsíc. Tiše dorůstá, nesměle září, pak se studem skryje. Napsal jsem příliš mnoho poezie a příliš málo líbavý místa. Poslední sonet se jmenuje Sonet poslední. Červená můza do propisky teče, raněná pícha volá o pomoc, toť příliš vína na jediný večer, toť příliš pravdy na jedinou noc. O tom, že pořád málo líbám ženy, že ještě žiju v dětských představách a tvrdošivně ignoruju změny a cítím s všemi, kdo mají taky strach. Nesutně tvrdě plavně inženýrů. Vždyť díla barvů budou za svůj soud. Pouštíme svoje bárky do vesmíru, aby ty vaše měly pro co plavit. A až nás pán Bůh pro zemele v prach, co bude lidstvu mírou na barách.
kterou tady uslyšíme dnes večer. A je to skladba, ale mladé dívky, kterou jsme tady dnes večer viděli, a to je na začátku, je to Anička Vysaříková. Jak jsem říkala, že se představí nejdřív jako spisovatelka, tak teď se vám představí i jako skladatelka. A její skladbu, která se jmenuje Mrtvá baletka, nám přijde zahrát Hanka z Doma.
své básně přijde přečíst Terka Janoušková. Doufám, že mě aspoň trošku pochopíte, ačkoliv se to zdá těžký. Mezi růžemi. Více svý kvítí mezi růžemi. Velmi namáhavé zdá se tý. Oči mám opětné slzami. Za tebou, tebou chci. Mím tu možnost později. Až dospěj a budu sama žít. Nebýt závislá. Duši je mezi hvězdami. Z růží však proští. Růže všechno lehké mají. Slýchají mnoho serenát. Mezi tím srdce blízkým lámají. Před tebou budou se opět černé. Nyní přijde básen dosti pozitivního názvu jménem Poslední výdech. Zdraví, potkáváme se, zas, cítím, už se mi odměřuje čas. Česlek krátký a nedočkavý dnes, že nevidí to, že došlo nás. A hlavě s nimi tohle proza, kterou si nazvala Tereza. Tenkrát usmíval se s námi a břela. Bylo mi tak hezky, skvěle. Krátí se vám poslední hodina. Nejsem to já, kdy tě zazněla. Odpouštím ti. Vydechla směla. Věděla, že jediná byla v jeho měze. Tak, nyní doufám, že jde trošku pozitivnější. Vásadně, když se to bude zdá. A s názvem Květina. Jsem jak květina. Jen štíše spí za tím, co on si létá v oblacích. Mezitím srdci odbíjí první mira, setkání, které smutek v radost obrací. Ruce pak deskně otáčet pěně. Květiny rostou si v lese i na poli. Nikdo se neptá. Nikoho nezajímá jejich životní bol. Jen pro drahový sbírek mira. Tak krásně a tesně květina pláče. Koho zajímá to na poradní ptáče? Milého by mohlo, ale jinde. Právě teď přeje některé. Zruší v ruce. Jak prosté. Jsem jak květina. Tak naivní, tichá, snad až močenlivá. Ale již zdaleka nevolím. Víš, květinu je potřeba pravidelně zalát. Jinak uschne, jako ta, o které se povídám. A nyní poslední básen, kterou jsem dopsala tento týden a ještě nemá název, takže doufám, že časem dokonce i povedu. Ach, milý můj příteli, rozepsaná kniha, či jak chcete, jsi slzou mých očí, když slunce ty své zavírá. Co stalo se, že pohádka, jenž zdá se zdále nádherná, když nepatří dávno nám. Nestačilo nám pláčet pod hvězdami. Snít o společné budoucnosti, protkanou jistou vzdáleností. Nestačilo nám dokonalé lidské souznění. Souznění dvou duší jako jedna věrnila. Nestačilo. Ne. I to nám dvou bylo málo. Teda tobě. Já bych pro naši lásku i přesto všechno bojovala. Docela
se asi částe nohy, takže nepatřím, protože tady stojí jako profesionálně a tady jste mi vyrobě, takže já se vykrácem. Jasný případ. V jedné malé garsonce v centru zabila žena svého muže pro několik ponožek a dvě lžičky cukru. Případ byl velice rychle vyřešen. Ono není mnoho nad čím přemýšlet, když máte před sebou zkrvavené tělo nad tím ženskou s nožem a budou hlavu smíchaných ponožek čekajících figavice. Tak to už se jich chodí. Policistou, který to tak velmi pohotově rozklíčoval, byl pan Hominec. Rozumný člověk, který neměl rád drama, šel mu hlavně o to, aby se jeho spoluobčané mohli co nejdříve vrátit do příslušných postelí a užívat si klidu a míru. Vždycky se považoval za tolerantního člověka. Chápal, že každý může mít špatný den a dokázal se podle toho zařídit. Tak paní, uklidněte se, začal pár Olivier. Ženu odzbrojil a usadil dostatečné vzdálenosti od místa činu, to je v kuchyni. Já ho zabila, zastanala podezřela. Opravdu, opravdu. Pan Hojenec jí poplácal po zádech a utěšoval. Nebojte, nebojte, však se s námi nikdo nehádá. Ale já si budu potřebovat vzít nějaké ty reálie, jméno, příjmení, předpokládám, že to je tvoje vediště, bát se do čela. Mám bych zapomněl. Máte právo nevypovídat, máte právo na právníka a tak dále. Máte zkrátka právo, aby se s váma zacházelo jako s člověkem. Tohle je zatracená nepříjemnost, tohleto, to vám se nemusím říkat, co? Čestná doba se rozpakala. Ale no tak, přece můžete, podívejte, tady máte kapesní. Máte občanku nebo tak něco? Obviněná a brzy zcela jistě usvědčená, párkrát přikývla a ukázala na jednu ze zásuvek. Ano, tam, je tam všechno. Muž chce, aby všechno bylo na svém místě. Bože, dítě já ho, starého chudáka, do čista ubodala. Pan Holinec jí zarazil a mírně přerušil. Ale tak, jen s tím o pořádku. Já si dopíšu vaše reálie a pak vás to vezme k nám. Jen se nebojte, on vám nikdo nic ubírat nebude. Žena se pustila do tichého vzlikání. Pan Hojenec si obsal všechno, co potřeboval vědět. Začal si ještě pár poznámek a chvilku bylo v místnosti docela ticho. Další muži od policie večerně fotili scénu. Napůl hlupý muž, šálek nedoslazené kávy, mnohočetné bodé rány, krvavá louže, ponožky v rohu, to tam všechno muselo být. Pan Hojenec s tím skončil. Těžký, co? Prohodil plačící ženě. Zvedla oči. Podíval se policistovi do tváře a se smutným povzdechem přepívá. No, jen žádný strachy, teď už to máte skoro za sebou. Poslední zápis byl případ uzavřen. Zaklapl blok a vyšel ven. Pro sebe si řekl zákon na pořádek 1-2, červí co spravedlnost. Zdechl a víc na to nemyslel. I tak si další ráno dal kafe bez cukru, bez slova a vytřídil pár položek. Špatný den může potkat každý. Jak jsem říkala, jo, a občas nám tam někdo pošle něco, kde je nějaká mrtvola a tak. Co mě říkám, že to bude mrtvola? A máme tady poslední básně, dámy a pánové. Opravdu už poslední básně a jedno ze dvou posledních vystoupení dnešního festivalu bloku. A své básně nám přečte náš oblíbený básník Tomáš Hrby Abraham. Lidská plachetnice. Možná, že letadla nikdy nechtěla létat. Možná se chtěla stát plachetnicemi a místo křídel spílat ráhnový. Jenže
se jich nikdy nikdo neptá. To nás, lidí, se na to ptají stále. Čím chceš být, až vyrosteš? Jsi spokojený s tím, jak žiješ? Co kdybys změnil zaměstnání? No vidíte. A my jsme většinou tak přízemní, že odpovídáme smutným úsměvem nebo lehkým pokývnutím. A nikdy nepomyslíme na to, jaké by bylo prorážet svou přídí s černou vodní hladinou. Mostecké jezero. Pocházím z Mostu. Mostecké jezero. Smírčí soud s krajinou. Z uhelnatělé vzpomínky na středověká nároží, zalitá předraženými odpustky. Stálou hladinu doplňují slzy pamětníků. Až zemřou, jezero vyschne. A už tak zmrzačený genius loci dostane další bolestivou ránu. Příliš hlasité ticho. Děsí mě to. Ta síla nenasycené kyseliny, co požírá včerejší ano a zítřejší ne. Ne, není nezbytné v mezičase kývat a tleskat mlčení. Znakovou řečí převrat neučiníš, křičeli. A tak jako obvykle, nikdo nic neslyšel. Jen hlukoněný slepec dokola vyťukával své tiché SOS. Taková kartička vásem. Vyšší princip. A tak se biju za vyšší princip. Do prsou, do hrudi, do temene. Ač mě to bolí, ukrutně bolí. Vím, že je pro dobro násilí povolené. Církevní biznis. Nebo ne, já už to dlouho. Já mám teďka z poslední dvě básně. Jsou to básně z takového souboru, který obsahuje tři básně. Jsou to básně o mé mamince, nicméně jednu z nich pojmenovanou Maminka, už jste slyšeli tady minulý rok, tak si na ní pouze vzpomeňte a přešli ty zbylé dny. Matčino zrcátko. Odřeknutý matriarka ve prostě hermeticky otevřených svíček. Zlo je zas zlejší, jak prášek od lanzy. Neustále mění sloganu změny změnu nevěstí. Tak jak rady matek na celostátním sněmu, snímám i já z výčitek ex-manželů kýženou změnu. A malým nožíkem se škrabuje host z krvavých střípků matčina neštěstí. Teď tedy tu poslední. Navždy doma. Navždy doma, osudem pohmožděná, sedí a vyhlíží léto. Až slunce a potuče ublaví, alespoň jednou přece, znovu ji na nohy postaví, jako když vytáhnou ježka z prce, zazáří všemi barvami. Navždy doma, k vozíku přikovaná, s povzdechem praví, se laví.